Ale šel jsem bomba, že jsem viděl to samé. Kdo ho viděl přišli vyrůstat taky konzervován, každopádně jako kde to bíbečka. Nevěděl, jako když jsi tam šla, já jsem tam řešil, co se tam děje, Mončo. Já jsem to nevěděl. Momentán, stupink. To znamená, že půjdeme k Liborosovi a... Ano, ano, faninka říkala, že Monča jí zklamala. Co teda koupíme, Mončo? Vodku, cigarety. Jídlo mám, chlebíčky a jedno vajno z Liborosovi. Tak jdeme dál. Máme tady takzvaný Los Planos, kdy teda Monča bude také, youtuberka. To znamená... Dneska jsem já. Ty jsi prohrala, já jsem vyhrala. Děkuji. To znamená, my narafičíme kameru, o které bude vědět jenom Monča a já. To říká, že jim. No tak oni, že oni to vědějí, ale nebudou se nebude vědět, ne? Oni ti nebudou. No ne, slyšej mě. A kdo mě bonzne? Jak? Já si jich najdu, nebo se. To znamená, dostanu chlebíčky a já se zatím otočím pro vodku, energy, cigarety. A už jim dole. A je mu vajnost, ne? Aspoň co? No co tam máš tedy vajnosti, co bych chtěl? Má? No, to má cokolastu a zaš. To jsem nevěděl. To znamená, že ty ho vytáhneš ven a budeš se bavit tím stylem, třeba klidně řekni o mě, že jsem koko, takový ty klasiky. Až je znáš mě. No znám, pojď, jsi vynikající herečka. Nejumíš říkat takový. Jinak ale z toho zbytu to bylo, viděla jsem ten brajgl. A teď, Mončo, teď řekni, jak tam byla ty, lidi, jak tam byla Monča a teď. Udělejte si rozdíl. Tam se dalo ze země jízdy, tam byla Mončo. Vzpomínáš si? Ano. Já by tam nebyla. Teď to tam je šílený. Jako smradu, tam prostě lezou všechny možný chrobáky, co existují, brouci a to je hrozný tam. A to musíš tady nikdo tam, že by to co? Neviděl. Já to nerefičím. Mám takové otázky, že uvidí. Pojď do něj. No tak půjdu, neboj. Klidně pak třeba i zabřídni na Meissnera trošku. Co když ti napadne? Jo? Co ti napadne? Když tam bude maruna, zabřídni. A nenápadně. Pryč? Zavadil, volej, že budou. A jo? Jo, ona si zapra peníze. Co tam dostala? Jo. To nevadí. Já to dám tak, ale musíš pak vytáhnout. Koho? Hele, já to dám úplně nenápadně. Ale já ti pak... Dáme za ten hajzel. A... Jaj do piči, takový batom. Ukážu ti. Ukážu ti. Zhruba kde, abyste seděli. To si nasměrujeme. A musíš to vytáhnout ven. No musíš, ty jo, ty to dáš. Počkej. Hele. Kde mu bude si, na který židli? No ne, tak já tam dám ty vedle vás. Počkej, ale já tam do boku. Jo, Maruška je pryč, počkej. Hele. Tady musí sednout na tu židli. Já to dám sem. Počkej, já dám druhou kameru. Chlebíčky, prosím tě. Hodej mi ruku. Sedni. Jo, ještě to je 12. měsíc, je kalendář. Dobrý. Jo. Tak, tady máš chlebíček. A já se teda stavím ještě, jo, máš happy birthday, Liborost. Já přivezu Monče, já skočím teda ještě pro vodku. Vodku, cigarety, ty vajnos máš, ne? Jo. Máš? Mám, jo. Vodku, cigarety vezmu, energeťák. Kolik? Půl 12. Ještě půl hodinu bude dělat. Kdo? Bramborák. Přijde, jo? Dej si chlebíček. Jsou teda z lednice, jsou studený, jo? Chodí jsem z práce, nic.
to tady v pohodě všechno? Jo. Jsi tady nikdo není? No. Od vína červenu. Ne, na červenu pustí. A to krásně čisté. Hele, klobuče. Moče mě volala, že byla na nádraží, víš, že nějak zabloudila, tak jsem mi musel ukázat cestu ke svému vyvolenému, nevím, co tady bylo. Co? No, že ty si klik to vychlastal, já ti dám, že ji budeš kupovat. Ferneta a pak blbre. On mi dal ferneta, co? On mi někomu to daroval. Nemám dělat ty Už jsem takový dobrá srdce. Já vím, ale pak blbre. Dobrá srdce. Tak ale teď ona by chtěla vodku. Čekala, že mi to koupit. Aleši, ještě potom dvě zapovím. Dáči se tam jenom. Jo, to směr, jo. Vyboras, já bych vzal teda vodku, energy, cigarety, ona by si to objednala, tak tomu, na to dáte na půl? A já budu pít vodku. Co s tím? Já bych to bylo přizádně. Taky to nemám ale vozit, když to chce. Radši jedině pil, bych stačil trošku říct, že budeš na zemi. Ne, vodku chci celou. Ty mi nebudeš rozkazovat celou, mě mám kupovat. Mě kupujete za tvoje prachy, za svoje, za to žumu. Já nevím, no. Tak jako... Každopádně já ti pak ještě teď to přivezu a večer ti přivezu mobil, víš, aby měl aspoň mobil. Ty taky nemáš mobil, víš? Já bych říkal, že mi koupí, ale ty, teď to nikde nesedí. Ale já si jdu ještě takzvaně vyčurat ti, rychlosti. Vyčuráme se. Já. Co? Já. Jsi zima? Já ani teď poradí, že jo? Jo. Vidíš, když tu mám. Máš tady bramboru. Vím, to, je to mám pro bramboráka. Jo? Dobro, takže za koukou přijedu, jo? Čo, ale to prší, ne? Co? Ne, ty krásně. To skapal. Ty jsi z cukru, Liboros. Ale to je jedno, mne to nevadí, že ty skrší. Jsem tady za chvíli. A proč máš natočený tam? Koho? To ne. No to tam jenom připravený. Jo. No, to tam jenom připravený. Já zatím zkouším, víš? No. Teď to nejde. Koho? Co s tím máš? No nic, zkouším to, víš? Je to tam nějaký nevím, co je zarec. Jo, teďka musím středat, ale teďka končí na tu bečku. Ale... A co a furt? Máš černou pusu. A ty máš ty černou pusu tady. Já jsem Lenka ti kouzla kukuta za 500. Já jsem mi za to nezaplatil. Nemaká to ty vole. Nefunguje to. Proč? Já pusím druhý. Já nevím. Asi tam není zdroj. Chápeš? Kukuta je kamelky, já jsem pusím kukula. Nemáš ty prachy. Bramborák má u sebe tady. Brambor, víš, že nemá bramborák. A to chodí ve 4 až. No a my tady, ano, a ve 4, chceme, že ho kouří do 4 chodí. Já to budu teď mít, to má menšího. Já ti nekouří pouze, takže ho ti nebudu hodně. No nic, ale. Ono tam možná to chvilku půjde. Tak hele, tak tady bavte lidi chvilku. Teď to tak. Píplosové, takže máme tady Liborosa s Mončou a můžete bavit chvilku lidi, než přijedu. Tak tady bavte lidi. Italská láska. Tak, můžete tady bavit lidi, píplosové. Co zase si udělal na tý? Co? Na čem? Já se tě podívám. Já se tam nic nedělal. Víš, že tam hrabala. Teď má smysl, že už slyším. Protože pak ten jsem měl fiči, jsem takový dobrý, co slyším. Já si to nechal tam. Má oči jako stříž. Takže teď už to necháme nastoupit. Tak, kdyby třeba pršelo, tak to jdete dovnitř a klidně pokecejte dovnitř. Jo? Tak malinko prší, tak nejde dovnitř. Já ti říkám, že prší, tak pojď jdem dovnitř. Co? Nejsme z cukru. No, ale neprší, já... Ale jemu prší na to, že jo? Kape. Až je tam radši chlebiček. Dej. Máš tam to? Kluku chleba jsem ti nechal. Myslím, že jsi paštikou. Tak se tady dovnitř prší? Já neprší. Dobrý, hele, když tak Mončo, jako to vem, kdyby no, to, když jako... a můžeš tady pozdravit fanoušky, jako to vem, a pojď ještě dovnitř, tak si to postavte. Neboj. Tam třeba, jak, jo? Jo, já vím. Můžu, Aleši. Začíná pršet, jo? Neboj. Tak já jdu, jo? Jo. Děvky, hrajte. Děkuju, si. Děkuju, že mi veríš, Aleši.
Nebo my si věříme, ne? No, ne. Ale fakt by začal prostě, jak se tohle dovnitř. Jo, tak nebo to dám pod. Zkus jako vyzdat youtuberka. Já? Jasně. To seš vidět, jo? Jasně, lidi to chtěj. Tak teďka já jsem youtuberka. Mám to udělat? Já to udělám. Mám to udělat? Učíš si pusu. A co nás udělat? Máš ti černou, já nevím, od čeho to jsi dělala. Koutky máš úplně černý. To mi to olízej, ne? Ty kokote, ty budu rád, že tě mám rada. Buď rád. A to jsi byla ožratá. Ožratá, nejsem ožratá, že si já ožeru dneska. Ožratá. Polkři si to. A co mám? Úplně černý koutky, já nevím, co jsi jedla. Nebo od čeho to máš, prší. Vera se to už zná. No, dobrý, jo. Ne, máš tam nějaký papír? Není. Já jsem tu Verka, Libore, tak teďka budeš poslouchat mě. Papír není žádnej. Nemáš papír. Ty jsi takový bohatý, nemáš ani na to beťak, jo? Nemám. Co ty mluvíš tady? Pětko nemáš na to beťak? Tak já jsem youtuberka, víš? No, já vím, no. A já jsem youtuber. Ne, ty ne, ty už jsi dědek. Mm-hmm. No počkej, já musím pozdravovat syna. Proč se treseš? A zvuky mi zima. Teď mám je. Ne, typu, proč se treseš? Máš na vztek. Nemám, já jsem. Ale máš, ale máš. Hele, já ti, poté, ty to řeknu opravdu do očí. Já jsem měl tady stan, já si říkal, že jsem to potvrdil a takové věci, které bylo pravda, jo. Ne, to stále, Stanley to nepodpálil. Já bych to potvrdil, to je jedno. A tady Libor si vypadal krásnej, pěkný. Starok si se o sebe. Podívej se teďka na sebe. A kde se mám umýt? Podívej se teďka, jak vypadáš teď? Jak vypadáš teď? Jak? Pamatáš si, ve staré jsme byli spolu? Já jsem dostala menstruaci a od toho, že jsem si zaradil, na ti počula paní za takový věc. No, to si, jak jsi vypadal, takové životě si ruce neměl. Já bych tak to mám od toho topení. Tak je to. No, ty nemůže ani tam topit. Ale už se to zatopilo. Nemůžeš to být. A potom řeknu fanoušku. Tu psychoanalýzu, ne? Počkej. Máš mě rád? Ano, mám tu moc rád, tak. Ale musíme tam i baňáku, chuj tata. Kristýnku chci vidět. To ti nepoužil. Kristýno, jsi její matka. Já si pozdravuji Dušana. Dušane, bavím tě a tak on smůže. On má Sebastianka. Sebastianka, ale jaká jsem? To bych kecala se na tom. Jasný. A dobrý cer na to, my jsme byli teďka u Zečkara u Pepi. Tam byl ten Brusli. Libore. Sama krev. Nebudu. Sama krev, tak mám krev všude. Co dostal na desku? Petr to... Klíč mu dal, znáš Petra Klíče? No, tam byl, na, byl na záchodě, ale že nevěděl, že tam je na záchodě. Já jsem tam za ním říkal, co jsem mu udělal. Dostal na desku. Tady mohl, a on říkal, že to samotače, to si někomu ublížíš. Má Runa. Dobrý, to já natačím teďka. Já jsem teďka youtuberka. Tak pane Všejkrylé. No, prosím. Nemenuji. No, mě se jak fanoušci znali. Musím Liborovská. Jmenovat. Musím jmenovat, ne? Tak jsem mu někdo doležal. Já, máš ty koutky špinavý. Peťulko, čau. Teďka já jsem youtuberka a natačím místo Aleše. No, vím, ty vím, ty s námi mluvil. Bahínko, pěkný, ne? Jo. Úplně úžasný, vole. Kdyby boty úplně černý. To je jedno, to si vyčistíš, Peťo. Peťo, konec cigaretu. Prší. Peťo! Jdeme dovnitř, prší. Nejdu, točí. Ne, točí. Přišiš, prší. Ať to nekape na to. Prší. To mám židle, ne? Nebo se jde na posteli. No tak jenom. Tam je židle. Jedno. No však jsi se na postel. Jo, tak jo, ne. Vem to. Co ty mi říkáš, že vem to, já si to vemu sama. Máno chlebíček. Fů, to počasí, skurven. Počkej, na to kameru nešahy. Vem to. Ty jsi tady něco postal? Jo. Míle. Nechci spadnout. Poška, tě natačím, debile. A tady jsem se rozplákal. Tady rovno, doprava a rovně. Tady máš ubytování. Libore, Libore, Libore. Ty dostaneš takový vynadovno ode mě, že se posraš do rana.
Ty jsi sedmkrát jsi do kriminále. Jo, když jsi ten frajer, jak jsi byl? Piči. Jechala jsi sreda akurát na hlavu. Já kriminál, jo. A ty říkáš, že jsi seděl sedmkrát, ne? No. Sedmkrát jsi seděl, ne? Jo. No. A proč jsi nechala sreda na hlavu, proč? Nevymluvaj se na nohy. Nikdy jsi si nenechal sreda na hlavu. No, tak si nechávaj sreda na hlavu. Vymluvaj se na nohy. Když můžeš, tak můžeš chodit. Nevymluvaj se na nohy. Nemůžu. Ale můžeš, Libore. Tak mě vedem ten, co mám v mozku. Jsi mi to řekli, ne? Ale chodí můli tomu tak blbě, ne? A na operaci nejdu. Tak můžu tě někde, kdybych šel na operaci. Protože tam jsem viděla lidi, vratci. Nespěvám mi jako pesničku. Nevrat, jako... Kurva, neser mě! Ty víš, jaký já jsem. Někdy jsi byl chlap, já tě neznám, ale nebyl takový ten tíka. Co seš teďka mrtká, Libor? Ty! Jo, to pravda, já ti to řeknu. Já mám rád, jo, zase. Neví. Vždy, když jsi byl chlap, tak se postav, než si nemůžu na nohy. Podívej, jak vypadáš. Ještě no. Vypadá, že se mi chce vcát. No. Oni jde z radio. Já nevím, jestli tady nebyla, ty máš radio, mě takový radio. Je tam. Já nevím, nemáš radio, Libore. Tam jsem ho dal klokot. No seš klokot, to si přizni aspoň, že seš klokot. To není. Dá už jen to. Nejde zavřít. To je, tele... ještě televizor dáš. Že zase, že by se to zarošilo. Musíš tam dát půstka. Já vím, ale já říkám, tak to ještě mi říkám. No. A jsem se mi, kuri otka, kuri, jak to říká poslanecky, kuri. Co? Ty oka, jak máš poslanecky. Kuří oko. Kuří oko, jo. Ty máš, jo. Tak to ještě mi říkám, papír, jak jsem udělal kuří. Yeah. Nemám brtě, ale z profilu, ty zajdu. Tak prvně jsme udělali slivky. No. Potom jsme došli trubky. Ty jsi šalená, právě prvně jsem říkal, že máš palitek palenku. Nemám brťák, když jsem hrál a čo ako. Já si všechno pamatuju. Volala jsi mámě. Včera. Ale ty říkáš, že jsi nabit telefon. Jo, ale no, nabit telefon na nádraží, 6% na hovno. Pokud jsem napsala Lešovi, že jsem na nádraží. Tak jsem mu měl ten telefon dal, on ti to nabil. Jak jsem mu ho dala? No. To nejde. Já ti ukážu, jak se to dělá. Já to zavřu. Dám si víno. Musím to tady učit. Zbora, ty myslíš, že by se dělal youtuberku, měla by se mnoha nožci? Co? Cože? Kdyby já jsem dělal youtuberku. Ty jo, no. Neměla bych já? Já by neměla panožci? To mluvíš ale teďka. Ale jo. Já jich mám daleko. A to by vyhrál Ber prezident 20... Počkej, Berovi to mám já... Má být prezident. Ale jo, on bude prezident. Počkej, já budu 43, mi bude 41, 18. února. 44 mu bude. No však jo. Ale prvý prezident bude Kajínek. Pozdraví Kajínka. Tomu dávám hlas, Bejrovi nedávám hlas. Bejrovi dávám hlas 2025. On může být 5 let prezident. 5 let dávám hlas 2025. Teďka 2020. No za 5 rokov mu kolik bude Bejrovi? Když mu je 44. 48. No, tak mu to stačí. Je mladý kluk. Já budu prezidentka slovenské vlády. Ministerstvo ochrany. Jo. Budu ochraňovat lidi a všichni mě z nepustím na ulici, všichni mě pustilo. Tam ty zlí ne. Ale... Ty co znásilňovat to, já tak ty bych nepustil. Ne. Pedofili a takový ne. Ty se máš špatně v kriminálky. Já bych pustila. A to už byl jich boj, co s nimi lidi udělali. Tak já budu prezentovat 2024. A teďka, abo Kajínek, abo pan Ber, psychopat, abo já. Doležel, ne doležel, dostal vám vlastně. Ne, kdo dostal vám. Ty nevíš, že je dostal vám. Ne. A kdo je dostal? Ty nevíš, že je dostal? Vím. Kdo? Nadě. Kdo je dostal? Největší kriminálník, sedl na Mirově. Aj, tak ten, já mluvím, Nadě je dostal vám. No? Dostal. Nebo dostal, ale no. Největší kriminál. No, největší. Ale není. Prostě kriminální. Jak mu dali, to kreslo mu dali, ne? Na Mirově, ne? Co říká, že není? Jaký křeslo zas? To, jak mu dají tu injekci a... Ale to je smrti u nás zakázané. Ano, ano, pan dostal to dostal.
No, který moce? Když ho 90. zákaz trest. On seděl ještě schod jak Kajínek. Trest smrti je zakázaný u nás. Dostal, Libor Nivaci se mnou. Jenom do životí. Dostal, co to koukala bez pravá. Kam jdeš zas? Já nepotřebuji papír na chcání. Pane Libore, tak hoďte a vrátí se tam zpátek. Děkuji vám, paní youtuberko. Tak co bereš mi tu televizi, more? Nejsem more. Libore, Libore, musíš si dát za poriadku. Ale se nedáš, že tě zabiju. Takový nebyl, tak si nechodil v životě, prosím tě. Jaj. Víš někdy, Frej, teďka seš obyčejná nula. Nula seš, víc nic. Takže. Ale ještě tady nechal telefon, že mám nahrávat. A já nemůžu zvolat teda z Liborovi. On to chtěl skrýt tak poskrýt tu kameru, že Libor se vytáhnul na takové věci, ale dopadlo to jinakší, dopadlo to celkom dobré. Libore, 5 korun poprosím. Jo. Za chod. Jaj. Ale já jsem ráda, že Aleš tady nechal kameru, když se nahrává vůbec, co já vím. Počkej, jsou u Česu. No. Ale je to dobrý. Tady má odberči, ne, od Kají, srdíčka, nouštíčky. Všechno jsem měla, ale pan Zubko mi všechno spalil. To jsem dostala odberči, to, ten zub, co jsem měla. Ano, mám jeden zub. A ty si budu chci říct, nech si mě jsme, že mám jeden zub, že by on se neposval a nebyl dostat na rušku. Neskočil. Yeah. Dobrý, Robo. Jo. Já jsem tě chtěla dostat, neboj. Libore. Ty nejdeš ani doktorovi, do nemocnice nejdeš nikam do půjče. Kdybych tam hledal. No, tak asi se podívat, či jsi zdravý, nebo nejseš. Nepřijímaj. Ne. Přijímaj, pravě. No, no, akutní příklady. Jsem tady. Kde je to rádio do píči? Co ho najdu? Libore, když jsi byl schod, jaký chlap? Vrátí se domů na hraný mankový nám a hlavně do zadla. Co se teď bejraš, co se vrátil z kriminálu? No, já jsem ještě seděla. A kam jsi dal ty prachy, co jsi měl? Já jsem tě ukradla, ne? Já jsem seděl kriminál, ne? Tady, ne? Vedle si dal. Já jsem kolik měl, že jsi na mě pouštěl asi 9 000. To je jedno, kolik jsi měl, já jsem měl až 15 u sebe, co mi dali. To je jedno, co jsi měl. Ale... A tu granada ti využila, udělala s tebe kokota, víc nic jste udělala, bičo. Ona ti vybala vybít, já jsem, to je pravda. Já jsem tady chlastala, koupila, jak jsem vystoupila s kriminálou, to si byla pár dobicí, a říkám, aspoň mě někdo bude čekat. A jsem se jsem Kavku, on už umřel, víš Kavka, že je mrtvý, ne? Luboš, Kavka je mrtvý. Víš o tom, že je Saša mrtvý? Kdo? Saša. Taky. A Kavka to byl který? Luboš Kavka, ty jsi neviděl Luboše Kavku, jo, už vím. No, taky Luboš. Jo. On dostal infarkt na děňáku, tak sedl na židli, kde se ním... Vrátil, co ano, ano. Dostal a jeho jsem si ho zobral sobě, tak ještě, já nevím, to mluvili, že tam byl asi měsíc, nebo po měsícu, já dostal infarkt a umřel. Sáša, Honza, Němeček a všichni. I Sáša. Sáša si znal Maďara, ne? Jo. Říkám, Mari, co si dáš k jídlu? A říkám, nežby, já to je slyšet. Mari, dá si rajsku? A říkám, nežby. A kikina, co nebyla pohledána, ne? Tak jsme měli 4 krendyky, tak jsem nechala 2 a já jsem si dala 2, ne? Co jsi chtěl vůbec? Tebe. Ne? Co mi máš tady? Nemám. Víš, jak to myslím. No počkej. Co to je zase? Libor, ty... Počkej, teďka já bych mohla dělat youtuberku? Asi jo, ne? Ale... Potřebuju YouTube zaplatit, daně potřebuju zaplatit. A sama nemám práci, mám hovno, já budu dělat youtuberku, něco jsem piča, ne? Podej to víno, Moni. Já zase mám podávat víno. Jakhle ho má, tak jak já tam prolezu? No tak. Že to máš víno? Ale ty nebudu rozdělávat celý. No štěstí. Nech se počím, můžu všichni. Děkuji. Koho máš na reči na světě? Mám kdo říct. Ano. Pravdě. No,
Já ti řeknu, ty jsi. Koho máš nejlepší na světě? Bo, ona už nežije. Maminku. Teď mám nejvíc na světě rád koho? Líbaňáka. Vnučku. A? Kdo jsi slouka, teďka co řekneš? Kdo jsi se nešpacku? Tebe? Ne. Sebastiánka. Koho? Ne. Dušana. Já jsem až poslední. No, Dušana. Tak, to jsem rád, že... Dušan je normální. A vzpůsob, jestli mě urazil Libora. Ne mě urazil, to je tvůj syn, ty víš, jakový je. A ty jsi řekl jedinou věc. Že Libaňák je tvůj syn. A Dušan je tvůj syn. A když je to není tvůj, je to tvůj syn. A Dušan furt ti zavolá, chápeš? Já vím. Já jsem Dušana ostatní, co už jenom dáme si trovu a potom na diskoteku. No to mluví, no. No. A neříkaj, on není tvůj nevlastní, on je tvůj nevlastní vlastně, ne? Co, Libora? Od 7 let jsem vykoval. No tak, ale je tvůj syn. No. Já vím. Neříkaj takové věci. Libora, tak Libora na tebe se taky. Já bych mrdal, hele, já mám Robka na Slovensku, jo? Teďka je kriminál, jo? To jim to, co jsi říkala. Jsem říkal, to ještě musím dát dalšího čísla na novou mluvu a chtěl mluvit s Alešem. Ale co, jak mi pomůžeš Čurákovi? Jak mi pomůžeš, když je kriminál, když zobral na mou nůž a tak? Když jí podrezal, akorát, že jí tak udělal. Tak. Už je odsouzen, jak ty máš nic rád nože, tady se podívej. Tak udělal iba jazvu, víš, já se s maminkou mluvila, víš. A mám teďka asi 8 korun kredit, no. Je to sráč, to se nedělá máma. Není sráč, je to můj syn. Ne, ale to se dělá k babičce. Ne, to ne. Je to můj syn, ale srač není. Je to zmrdové. Ale ještě ho vychovala. Jo. Máma to je. Jo, a ona. Boku potom ona. Je to pravda. Kurva, nezapovač nemám, tak... No já mám. Jsem dopadl jak piča, ty vole. Ano. Až jako studený. Ale celý Libra si myslím, že jeho trápí to, že já nejsem u něho, víš, on dělal prusený. Ale já nevím, pokud má ty sklony. Já jsem byla s manželem, to není Robov syn. Ako manžela, víš? Ako manžela. Jo. To jsem měla tak. Víš, jsem porodila prostě a tak to bylo. To je radou si ze zbranova na to plem, jo? To je jedno. Ty se bavit nebudu. A vzal jsem já tak... Ale pokud má ty sklony. Ty byl takový budučka Roko. Roko jsem měl. Já jsem byla na Slovensku poslední krát, co byl. A jak umřel, ne? 10krát jsem byl, co děláš? Tak zuby si měl, až kamarovku umířem, co by máš, a ty máš iba jeden zub. Až jak to dělali ten. Ale, Libor, víš, co jsem udělala mamička, tak měla pohárku, píče, ty vole, tak měla pohár, ne, a tam měla, ona má hezké zuby, má se starou zuby zase, ona je taková zvláštní. Mám je rada. Ona tam měla tu, jak se tomu říká, jak si dáváš do huby. No, protézu. A tam měla kefka, a já říkám, co to je? Tak jsem to zahodila do koše, ne? Ty ona říká, Moni! Ona šla na záchod, ne, já nevím, či se se... Ona to kouká, mamička, já jí zdraví. Nikdo nejde, já jí zdravím, mamička. Ale nejde, já nemůžu najít to rádio, kde zmizlo. Vy ti ho měl tady nepostavit. Tak mi nebudeš, že teďka mluvím, ne? Já tě poslouchám. Na posteli. No kam jsi dal radio? Já vím. Ty proč se než chlastat, pojď psychiatrově, pojď se líčit. Ale... Já si ho měl, jak jsem odsud šel, tak si ho měl tam na posteli, Libore. Tak je tam někde, no. Abo za tu... Buchnu tam, co máš. Je to velkou piču. Nemáš, jo? Já nevím, kam se měl pohledat. Když jsi šel, trafil do hlavy. To je všechno já. Ale když jsem ho poslouchal. No, kde jsi ho poslouchal? Tady, ne? Tady. Tam nespadlo, to by se tam nevyšlo. Jaj. Moni, ty mě špiníš. Už se tak si špinu, tak co? Tady máš to radio? Nevím. Ach jo, Libore. Zapalo, jestli vypadlo zas. Nemáš to radio? Já nevím. Ty ho poslouchal, jsi říkal. Myslím, že jsem ho poslouchal. No, tak ho najdi. Já bych si rád poslouchal pesničku. Bylo postavený tady. No, tak já tam tady nebyla. Podívej se pod ten papír. No, ty kokoty. A pojď sem. A ty to říkám, ne? Pojď sem, dostaneš slovenské vidličky. Jaj. A tak. Jsem věděl, že spadlo. Nebolí v krku. Boj ty kluku, už máš vyřu zase. Asi